Tak čau, já vás zdravím, já se jmenuji David Kozma, jsem šestinásobný šampion OKTAGONu a jsem nový člen týmu Czech Virus. Můžete se těšit na různé tréninkové videa, na moje videa z osobního života a tak dále. Takže kdyby vás cokoliv zajímalo, můžete napsat, a takže sledujte. Zůstává růžový panter David Kozma!